Čau, já jsem Kuba, tam za kamerou je Honza. My teďka natáčíme další díl druhé série Silí soucitu. A tady právě nastala taková úplně historická událost, kdy poprvé na videu vidíte společně dohromady Wendy z azylové farmy Jariganda a Wendy z babičinu Hájenky. A to jsou vlastně propojené azyly. A ty azyly teďka něco zažívají. A co něco zažívají teda? No, to zažíváme spoustu, ale momentálně asi se budeme bavit o naší letošní kampani na seno, takže seno žirafka 2023. A potřebujeme vybrat 200 tisíc pro spoustu našich svěřenců, kteří potřebují seno nejenom na zimu, ale na celý rok. Jo, a vlastně první otázka, která se mi vybaví, je to, že minulý rok a roky předtím to bylo 100 tisíc, teď je to 200 tisíc. A možná by lidi zajímalo, proč je to najednou 200 tisíc. Že to není, proč to není třeba 150, další rok 180, protože se nejdou nahoru, ale proč je to najednou 200 tisíc? Tak je to hlavně proto, že jsme vlastně loni i předloni přijali spoustu nových zvířat, který to seno potřebují. A vlastně dokonce i letos jsme přijali zvířata, který to seno potřebují. A vlastně loni se nám podařilo vybrat těch 100 tisíc, ale už jsme zjistili, že to vlastně nestačí. Takže letos by to nestačilo tuplem, zvlášť s tím, jak jakoby rostou ceny a s tím, kolik nám teda přibylo zvířat, který to se nepotřebují. OK. A kolik těch zvířat vlastně teďka je? Vlastně máme tady Jarigandu, babičinu Hájenku, dva azyly, každý je na jiné straně republiky. A celkově činí kolik, 300 zvířat? My? No, tak nějak. Jako těch senožravých. Jo, senožravých, no. Těch senožravých. Víc, míň. Těch senožravých asi míň, protože na Jarigandě je to teda konkrétně 5 krav, 2 koně, asi 20 ovcí, 13 koz, 3 prasata, no a na Hájence. Na Hájence je to 6 ovcí, 5 hus, 2 prasata a 5 králíků. To jsou vlastně zvířata, o kterých se staráme, který potřebují zajistit to seno. Hele, co mě napadne, když třeba teďka na někoho vyskočí to video a podívá se na to a vůbec vás nezná, tak mohli byste pro toho diváka nějak v rychlosti říct, co jsou vaše azyly zač, nebo na jakém principu fungují? My vlastně jsme společně začínali s Jarigandou v roce 2015 oficiálně. No, nevím. 2015 oficiálně a to už jsme vlastně měli spoustu zvířat přijatých, většina z nich teda byla senožravá. A zhruba 3 roky zpátky jsme k tomu přidali i hájenku, kdy vlastně jsme zjistili, že spoustu těch zvířat nemůžeme vylifrovat k Wendy do Zlína, takže zůstávali tady u nás a postupně se rozrůstá a rozrůstá a rozrůstá, takže je potřeba víc a víc peněz. OK, co mě třeba přijde sympatický a co není úplně běžný, je, že vlastně, co si myslím, že třeba pro nějakého potenciálního dárce může být jako rozhodující faktor, je, že vy tohle děláte ve svým volným čase a vlastně, no a chodíte normálně do práce. Takže to mi přijde takový... To je pravda, no. Jakože veškeré ty příspěvky jdou vlastně jenom striktně prostě na zvířata a ne třeba jakoby na náš plat, aby jsme se o ně mohli starat. Hmm. Tak. Poměrně velkou část vlastně ještě financujeme jakoby ze svých plat, takže není to tak, že bychom si za ty peníze koupili dovolenou nebo jako cokoliv jiného, ale opravdu všechny peníze, které nám přijdou, tak jdou na péči o zvířata, na krmení, na veterinu, na cokoliv dalšího, co potřebujou. Vlastně minulý rok začal vlastně konflikt na Ukrajině. Vnímáte, že vám to nějak ovlivnilo dary, jako příspěvky, že jo, na to navázala spousta věcí, v důsledku nějaká inflace, blablabla. A jestli se to podepsalo vlastně na té farmě aj? Tak určitě vidím, že, nebo vidíme, že těch příspěvků chodí daleko méně, než chodilo. Jakoby těch trvalých, na kterých se třeba člověk může jakoby spolehnout, ty jsou jako asi nejvíc důležitý a těch chodí daleko méně. Že už jako úplně nemáme moc rezervu, že jsme dostali i do rezerv. A těch zvířat je fakt hodně, takže je to takový, ještě tím, že stárnou, hlavně třeba u nás jako na farmě, na Jarigandě, tak třeba zrovna Manu nebo další psi, krávy jsou staří a prostě potřebují víc péče, je to nákladnější, různé věci, jakoby na klouby, veterinární péče, různý chiropraxe a tak. Stojí to prostě víc peněz než u mladých zdravých zvířat, takže
jakoby chodí na méně příspěvků a máme vyšší výdaje, což je trošku blbej barovnice. Hmm. No. Takže vlastně těch 200 tisíc je teďka klíčových víc než kdy jindy, by se dalo možná říct. No dost, no, protože těch rezerv, no, nemáme moc rezervů. No. Jo, takže to je vlastně... Podle mě se můžou dívat nějaký dva druhy diváků, který by to mohlo zajímat. Jedno jsou takový zvířátkáři, který, což víme, že na azyly hodně přispívají, jako i lidi, kteří jí běžně maso, nejsou třeba vegetariáni, vegani. A pak to jsou třeba vegani, kteří podle mě, vím, že hodně veganů je racionálních, že třeba nepřispívají na azyly, že potřebují třeba nějaký farmy, ale co mi třeba na azylech přijde dobrý. A jako obecně, ale týká se to vás dvou, že ty azyly můžou mít i nějakou osvětovou činnost. Že pokud by si někdo řekl například, hele, nechci přispívat na azyly, jakože tady pět zvířat jako nic nikoho nezachrání, nebo nic velkého nezmění, tak kromě tohohle ty azyly můžou vlastně poskytovat nějakou osvětovou činnost, což si myslím, že se děje jak na sociálních sítích. Tak vlastně, a když přijdou ty lidi, nebo osobně, nebo příběhy z Jari Gandhi. A tím bych, chcete něco říct ještě k tomu, nebo? Přispějte. Jo, tak pokud tam máte nějaký peníze, tak přispějte, no, tady. Budeme moc rádi. Oni za to půjdou do kasína. Na Seychely. Tak jo, tak čau. Děkujeme.